Pan Larson, je pravda, že jste nejlepší tělesní strážce. Nikoho se nebojíte. Má velký problém se ženami. Můj otec byl vědec, vymyslel sérum lásky. Kdo ho použije, bude neodolatelný. Chci, abyste zlikvidoval toho, kdo se chce zmocnit parfému. Od tvůrců filmu Alibi na klíč přichází pořádně střelená. Chceme vám pomoct. Francouzská komedie. Nicky Larson, agent amatér. V úterý ve 20:15 na Joy Cinema.